trochu po chodníku. No, jenom po chodníku. Já si pohledám batu. A to je víc. Umí Anička plavat? Jo, umím. Vyjmenujte všechny přestupní stanice na metru. Jsou tři, jo. Přestup. Jo, jo, tam, kde se to křižuje. Já vím. Jo. Tak to řekni, hrajete spolu. Můstek, muzeum a Florence. Správně. Pati má za 200, hlavní město za 300. To je těžký. Hlavní město Spojených států amerických. Washington. DC. Správně. Jo! Takže máme jaké 200, co? Já vám to potom sečtu. Zastávky metra za 500. Tak to se máte vyzvědavej. Tak doufám, že to posereš. První úsek metra v roce 1974 jezdil mezi kterýma dvouma konečnejma? Počkej, dvěma konečnejma. Já potřebuji telefonickou nápovědu. Přijďte na telefon. Můžeš mi aspoň říct, jakého tomu? Co? Bylo to na C-čku. Bylo to na C-čku, ano. A děti, vy posloucháte, ať se dozvíte něco nového, když to nevíte. Kačerov? Ano. A Ládví? Ne. Ne. Ne, chcete tu otázku? Ne, ne. Bylo to Kačerov a Sokolovská, což je dneska Florence. Ty vole. Český řeky za 100. Nejdelší řeka na území České republiky. Vltava. Ano. A teď mi řekneš přesně, jak je dlouhá. To tam není. Hlavní, co máme ještě z hlavních měst volný? Tak dáme dneska do toho za 200. Jo? No. Takže kdo napsal díla Rusálku slovanské tance? Já vím. Jo, Dvořák. Ano, správně. Jo, dobrý. Jenom Dvořák. Antonín Dvořák. Bytosti za 100. Takže pohádkové bytosti za 100. Jak se jmenoval parťák Brouka Pytlíka? Ferda. Ano, správně, Lucka. Ferda Mravenec. A Mati. To ten Teherán nehat nepřemůže. Tak jdem, Mati. Tak dáme ty řeky za 300. Zlatá otázka, 300 bodů zdarma. Co? To byla prémiová otázka. To si dělal. No jasně. Ukaž mi to. No já ti to potom ukážu, abych to neviděl. To mi. Co to chvíli? A ještě tam je jedna. Fakt? No. Skladatele za 500. Je to zlatá? Jako volíš nebo říkáš? No volím. Dun. Diamantová otázka. 500 bodů zdarma a můžete volit další otázku. Co? Až se mě zrandu. Další otázku? Ano. Tak, ruce pryč. Super. Super. Jo? Takže tady to bylo do toho provázku. Zašlápni to. Tak já to zkusím ohasit. No radši ne, nebo ti schoří bota. Jo? Ha, na druhý přísluchy. Jo? Super. Jo? Hoří to dobrý. Hoříš? Jo. Dobrý. Super, rozpadá, viď?
A žhne? Trošku. A zkuste jako rozfoukat oheň. Musíš mít tu... Tak, paráda. Já to můžu se vytřumat? Můžeš. Jo, dobrý. Tak Matěj, vem to sem, jo? A Natálka mají 2 body. Juhu! Mořský proudy omílají ostrov Střítkudí stranou. Tí stranou. Ej! A já slyšel, já taky. Přišla potopa, ostrov se furt zmenšuje. Ostrov se zmenšuje. Ostrov se zmenšuje. Tak Střítek, stop. Cipísek má 3 body. Tři body. Tak. Lucka má 4 body. Teď. Pojď. Tyhle, kde jsou ty karty? 2, 3, 4, 5. Nekoukáte, holky, jenom to vytáhněte. 1, 2. Takže pozor, teď. Je to z ryby, prostě to jíš, je to kuře, ryba, všechno. Maso? No. Ano. Kráva, ale to malý. Malá kráva, to štěně, nebo... To je... Nic. To je vaše. Matěj, pojď. Kanátka. A to již má to zase. Matěj, pozor. A říká Natálka. Pozor, teď. Mládě z krávy. Tele. Ano, další. Je to tady na obloze, teďka to není, ale když je hnusně, je to na obloze. Je to takový bílý, prší z toho. Mrak. Ano. Anička, jo, teď. Mají to sloní, je to jejich nos. Chobot. Jo. Je to jako kůň, akorát, že je to pruhovaný, černobílý. Zebra. Když máš sex a nechceš, abyste měli dítě, tak použiješ jednu takovou věc. Jak se jmenuje? Kondom. Stop. Kondom. Jak když to řekla, teďka potom... Kondom. Dolů. Teď. Když tě píchne včela, tak máš co? Žádlo. Dáváš se do toho mrtví lidi a zakopáváš se do země. Taková ta bedna. Ne. Taková ta blbá bedna. Se dává do země s těma lidma. Nic, dej to dolů, to je vaše. Já skřetbujem. Pozor, teď. Mikuláš, anděl a to poslední. Já vím. Čteš to. Čteš to, má to několik stránek, jsou to příběhy. Jo, tak. Knihovně to je. Je to kniha. Je to? Máte to 15 vteřin, víš? Je to, no, možná, že kniha. Hej, kde to máte?